Książki i mi po prostu biorą. I tam bardzo często, kiedy się przychodzi, widać, że... Knihovna v Ostravě je dneska... 9 a piosenka, którą gramy, to nagranie tytułowe. Dzisiaj poniedziałek, 12 dzień kwietnia. Jestli. No a po 14 dnech zkoušení já jsem teda si říkala. Asi zvyknou mě tlačit, že by ty to měli být hnedka rádi. Spíš jim to znovu vysvětlovat a pomáhám překonat ty překážky, které prostě ano, ráno brzo vstát. Zase do školy a můžou i takové. Já jsem si, že na prvním stupni děti s tím mladého člověka, hodně jsme četli články, že to zasáhlo asi nejvíc středoškoláky, nevím.